Tak vidím, že už tady většina lidí asi je, co takhle dorazí ráno. Já začnu jenom trošičku dřív, protože máme ještě chviličku, než jako oficiálně máme začít. A tady teda bohužel teď ideálně, jo, bych tady měl připravený hezký slide, kde byste měli nějak infograficky nádherně znázorněný ty nejdůležitější věci pro vás jako info. Ale když to řeknu jako tak narychlo, tak máme tady 777 chlebíčků. Před týdnem mělo dorazit asi 65 nebo 70 lidí, ale za týden si koupilo vstupenku asi 70 lidí, určitě je spousta z vás taky. Takže tady dneska bude asi tak 140, 150 lidí, ale to bude jako ten pík, jo, protože jako nějaký lidi jako různě přijdou, různě odejdou, takže to bude jako tak různý. Máme tady limonády, těch máme asi 120, takže každý má jakoby jednu. Ty limonády jsou ve skle a možná doporučuji lidem, co nemají jakoby kontejner na liquid, takže si můžou klidně nechat to svoje sklíčko. A tady jsou různě pítka, jako někde na chodbě se dají najít potom, to můžete hrát jako takovou menší hru mezi těma všema vystavenýma pracema studentskýma, že vlastně si tam někde napustíte vodu. Záchody bych měl zmínit, určitě jste si všimli, jak jsou tady výtahy přímo, ty čtyři vedle sebe, tak přesně z druhé strany vlastně jsou záchody, takže stačí to jako obejít tu velkou kostku a tam je spousty záchodů. To, tak jako přece jenom tady ty přednáškové sály dohromady mají, jak se tomu říká, kapacitu asi 600 nebo i 700 lidí, vlastně asi i víc, protože nemůžu počítat pořádně, takže to tady na to je připravený. Blender logo dorazilo, bylo to napínavý, my jsme ho jako sice měli udělaný, ale bylo to ve Zbyrohu, což je asi hodinu od Prahy. Naštěstí hexík od nás, Honza Novotnej, proto včera skočil, bylo větší, než jsem si myslel popravdě, takže ho museli přikurtovat na střechu jeho Volkswagenu Passata a dneska nám to sem dovezl už Adam Krhánek, který bude mít jednu z přednášek vlastně. Tak, to je jako tak info horem pádem, jinak předpokládám, že jmenovky, lanyardy už máte a trošku informací už jste taky různě pochytili. Říkám dopředu, že bude to tady trochu jako punk, jo? Přece jenom tohle není jako profesionálně organizovaná konference, na to prostě není budget a ani by to nebyla taková sranda. Takže předpokládám, že jako se tak trošku nějak zorientujete v nějakých věcech sami. Nejdůležitější je si to prostě užít, popovídat si s lidma, poznat další lidi, co mají rádi Blender, používají Blender a něco se samozřejmě taky přiučit. Máme tady přístup do počítačové učebny, kde jsou Quadro A4000 karty s 16 GB paměti, což je docela slušný, ale jsou to jako vanilla Blendery tam, takže jako co si tam kdo tak různě udělá, tak si něco tam potom může udělat. Domluvíme se na nějakém workshopu. Vlastně Peťa Dlouhý, že jo, z Blender Kitu a ty si tam třeba dáte nějaký Blender Kitový workshop. Jinak teda, já jsem to už jako tak opravdu vzal horem pádem, i když jsem začal 2 minuty předem. Tady to je Vilém Duha, je to vlastně spoluzakladatel Blender Kitu, který asi znáte. A já jsem Adam Preisler a vlastně jsem spoluzakladatel Polygoniku, který taky nejspíš trochu znáte. A další info, no, tak co ještě, přestávku máme v 1 hodinu na hoďku. Dopolední vlastně panel bude 6 přednášek, odpolední panel bude 9 přednášek. Je překvapivý, že máme, jestli si někdo všimne, o 1 přednášku programátorskou, víc než grafickou. To jsem poprvé nečekal, že se stane. Ale ono to je zase trochu vyvážený, že tady vlastně tým z Ostravy, ty mají jakoby 3 přednášky, vlastně Markéta Hrabánková, Petr Strakoš a Milan Jaroš, a oni je mají po 20 minutách. Jo? Vždy přednášky bude to docela odsejpat, ale nakonec jsme to udělali v 1 přednáškovce. Vidíte, že tak on, i když vás tady už takhle jako dopoledne asi většina, tak jste ji jako stěží zaplnili, každý má hezký prostor, kolik chce, takže to je fajn. Hodněkrát jsem tady usnul, skvěle se spí, prostě tady v té přednáškovce, fakt to je dobrý. Jako, no, dokonce mě tady chytli jednou, že jsem opisoval, ale to nikomu neříkejte. Tak jo, nevím, jestli Vilda něco řekne. Tak já vás jenom pozdravím, já jsem Vilém Duha, jménem Blender Kitu a já myslím, že Adam řekl všechno, tak jenom užijte si to a já děkuju všem, co se podíleli na organizaci za to, že tady dneska můžeme být, protože to je první Blender konference po možná 20 letech. Mimochodem, pokud někdo z vás byl na předchozích Blender konferencích, tak tady sedí pořadatel těch posledních Blender konferencí, kteří byli před 20 lety, Honza Mučka.
Ten přijel teďka s náma, takže vítejte. Jsem rád, že to tady vlastně je. A jak říkal Adam, možná nebude všechno úplně stoprocentní, ale je taková rozjezdová konference možná před nějakými dalšími do dalších let. Takže... Určitě, no, jako já jsem si například pro zajímavost ještě nestihl dopřipravit celou moji přednášku tradičně, jo, to mám docela ve zvyku, bohužel, protože se z toho zařizovalo prostě všemožně spousty věcí. Ještě zajímavá informace pro vás je, že jako je to super, každý má rád nálepky, nebo skoro každý, kromě lidí, kteří je pak musí z něčeho sundávat. Jsou vlastně tady na stolech v tom akvárku, jo, tak se říká tomu, kde byla ta registrace, tak tam jsou různě jako po stolech daný takový archy s nálepkama. Jsou tam vlastně tematicky jako trošku z architektury nálepky, tady jako z fakulty, tam dokonce i Kotěra, Gočár, jo. A dokonce nepamatuju toho posledního architekta, to mi říkala vlastně ta holčina, která to připravovala, ale jsem zapomněl. A pak tam máme i třeba C++ logo, kdo by si chtěl někam nalepit C++, anebo tam je i Blender Kit, já myslím, že se takhle rovnou na čelo můžeme prostě potom dát jako poligonika Blender Kit. Takže tak. A přemýšlím ještě, je tady v plánu, bohužel pivo nakonec nejspíš nebude, kromě toho, který si koupíte sami, protože to bylo docela složitý, jo. Tam musíte mít ten chlaďák a prostě koupit jako kegy a vzhledem k tomu, že jsme se už jako táhli tady to logo, tak prostě na to nevyšel čas. Ale máme víno. Bohužel to bílý víno nemáme vychlazený, ale to proberu tamhle s Danou, že možná se to podaří ještě nějak během dne vychladit. A červený víno naštěstí se nemusí moc chladit, takže to můžeme začít klidně teď hned. Ne, to samozřejmě ne. A to, jo, programy. Nemáte jakoby individuální programy, nakonec se to udělalo taky tak trošku z praktického hlediska. Vytiskl jsem, ale včera to byl boj prostě můj proti tiskárnám. Uvidíte, já jsem tam snad dokonce nechal ten jeden jako napůl vytištěný. Tak tam je několik těch programů různě jako rozstříhaných v tom akváriu a jsou tady i vylepený různě na dveřích. Tak doporučuju, jo, klidně si ho prostě vyfoťte na mobil a pak se tam můžete podívat, ale... Není to moc složitý, jako nebudete muset řešit, jako že jo, budu chtít jít sem a pak potřebuju sem a pak sem, protože všechno bude tady v té přednáškovce, takže teoreticky ten, kdo tady prostě zůstane, přinese si velkou svačinu a hodně pití. Mimochodem, prý se tady jako nemá svačit a pít, já nevím, jak to je dneska. Nemá, no, ale jako mně přijde, že je škoda jako nepít, no, takže pokud máte třeba jako vodu, tak voda je asi v pohodě, jako ta, i když to, tak, no, ale jako, aby tady prostě nebyl nepořádek, to je taky věc, co musím říct, jako hned teď, jo. Za prvý, venku jsou výstavy, určitě jste si všimli, studentský, a zároveň tady má výstavu Winnie Maas, jestli se nepletu, což je vlastně hostující profesor z Holandska, no, to je náhodička, že? To je taková ta obrovská stavba z modrýho polystyrenu, takhle tady, tak na to si můžete skočit podívat, to je docela zajímavý. A to ono, a takhle se ještě něco chtěl říct, mi vypadlo. Takže takhle. Já to klidně doplním. Jsou tady výstavy diplomních prací Fakulty architektury. A Winnie Maas měl vlastně projekt spojený pro všechny architektury v České republice. Čili Liberec, Brno, Archip a naše fakulta, myslím, že dokonce i Umprumka se do toho trochu namočila a tady je takzvaná vize pro Českou republiku, což je ta výstava v tom atriu, tamhle směrem ke stavební fakultě. Pokud se k tomu chcete dozvědět víc, tak tam jsou vždycky QR kódy a vlastně jako se dostanete na podstatu toho projektu. Tak takhle. No a já jsem se koukal na hodinky a ani jsem si nedal kafe a docela se to jako naspeedovalo a v podstatě jsme jako pokryli úplně všechno tyjo, za 9 minut, mi přijde. Tak možná máme chvilku čas na dotazy, kdyby třeba někdo měl nějaký dotaz. Já takhle chvilku zmlknu, aby bylo dobře slyšet. To bylo asi překvapující, že? Já taky, když se někdo zeptá okamžitě, že mám nějaký dotaz, jako se zeptat, tak se to vlastně jako, ani si říkám, ježíš, co, na co bych se mohl zeptat. A pak mě to napadne, když už jako by to nelze. No, záchody řeknu radši ještě jednou, to je dost důležitá věc. Takže tady, jak jsou výtahy, takový ty čtyři vedle sebe, tak za prvý hvězdičkou se jezdí do minus prvního podlaží, ale ono teda je lehčí jít po schodech, jo? To se takový ten kruh, to jsou schody. A záchody jsou jakoby ze druhé strany od výtahu. Takže vlastně, ano? Jo, počáča už odná?
Určitě, určitě. Já si myslím, tady vlastně Dana je jakoby, já tady jsem studoval a učím jakoby, ale moc tady často nejsem. Mám často problém, no jo. Já myslím, že normálně tam necháme asi otevřeno a... Dodat? Jakoby. Je takhle, že se nedá přihlásit na ně. Aha, to nemůžeme ještě dát tisk, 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 tisk. Jo? A tak... Jako, můžeme to na chvilku přestat nahrávat? Ne, když napíšete na tom kompu tisk a tisk, tak vás to jako magicky pustí. Ale jako je to takový... Víte co, je škoda ty kompy nevyužít. Jako já si myslím, že platíme daně prostě většina z nás a přece jenom jako... Cčko, Cčko, ano, ano, to je ještě teda, co musím zmínit. Ta učebna je 147C a jak se do ní jde? My tady potom otevřeme ty dveře, že jo? Jo, je to otevřený. Takže vlastně vy pak budete moct takhle i takhle sejít tady dolů, i tady do těch dveří a projít to tam jakoby do podzemí. Tam zjistíte, že jste správně, že všechno je žlutý, jo? A potom uvidíte také ty schody, jak tam jdou dolů a vy obejdete takový ty kulatý schody a tam je vlastně prosklená chodba, tam vejdete a pak je L-ko a tam skoro vzadu je ta učebna. Ale heleďte, my tam něco dáme, aby jakoby bylo vidět, kde to je, tam potom nějak to tam prostě, to ono. To je jakoby jedna z těch trochu méně domyšlených částí tady ty konference, jo, mimo jiné. No, tak jestli jsou ještě nějaký další dotazy? Ne, vypadá to, že ne. Já můžu jako teď ještě tak trochu dopředu představit vlastně prvního přednášejícího, možná můžu vlastně rovnou první dva. První přednášející stojí tamhle úplně nahoře, je to Miro Horvát, 16 let v Bohemia Interactive a velký fanda Blenderu. Docela hodně se, myslím, účastnil i na blender3d.cz na fóru. A druhý přednášející, to bude potom v 10.30, tak to je tady Martin Kleckner, takhle tady sedí uprostřed, tamhle se kouká. A ten pro vás má připravený Heroes of Bronze. To jsou vlastně i ty první dva přednášející, kteří mi jako první dodali jako informace o tom, o čem budou vůbec přednášet. Protože jak víte, tak třeba jako já sám sobě jsem ty informace všechny nedodal, protože to ještě budu muset dneska dokončit. Tak, to je asi všechno. Já tady možná pustím jako... nějaké hodiny, jestli existují na internetu nějaké fajn hodiny. Clockify. Já chci jenom clock. Time tracker. Ježišmarja. It's free. Já chci jenom clock, tak to radši tady přepíšu. World clock. Tady můžu to jako zvětšit? Jo. Super, tak jo. No. Jenom tam chybí ta slovenská vlaječka, to tam asi už jako nedohackujem. Ale možná příští rok může být na Slovensku. Takže tak. Tak děkuju za pozornost. Jo.